A já jsem Maki a vítám se u dalšího Portal Rush se mnou, samozřejmě. Jsem tady sama a jdem se do toho pustit. Jinak četla jsem samozřejmě komentáře, teďka jsem psala dokonce i na komunitu, jak jsem se fakt jako mega naštvala. Bylo to hrozný, bylo to fakt příšerný a jdu to zkusit znovu. Já to prostě chci pokořit. Vlastně během toho, co já jsem netočila, tak jsem to hrála dost často večer v noci a dostali jsme se sem, vlastně už jakoby na čtvrtou úroveň. A zatím jsem ji nepokořila, protože tady nejsou checkpointy, takže jste úplně někde v háji. A jo, můžete se všimnout, mám krásnýho draka, to jsem si pořídila, nějak se mi to líbilo. A mám starý skin, protože jsem hrála s klukama jednu hru a můj skin se tam nenačítal a byla jsem tam prostě furt nahatá a plešatá, tak jsem si dala ten starý a ten tam byl. Takže ještě jsem si to prostě tak trochu nedala pryč, prostě jsem asi na to zapomněla, nebo spíš jsem líná, zapomněla. Jo, línost a zapomenutí je skoro to stejný, takže berme to takhle. Já se zkusím na to vrhnout, budu asi hodně jako tady flákat, co jsem se jako, nebo co se zkouším tady fakt dohájet, tak jo. Tohle je zrovna mapa, kterou úplně nesnášíme, protože je fakt těžká, teda tohle je zrovna dvojka, ale ta D, jo, pak jsou tady i horší mapy samozřejmě. Snažím se u toho, když se nenaštvat, nebo když se naštvu, tak abych nemluvila sprostě. Protože jak se člověk uleví, že začne nadávat. Samozřejmě ne každý to tak má, já teda jo. A snažím se tady vždycky říkat, abych nemluvila sprostě, protože to je hrozný. To jsem jak dlaždič, tak říkám názvy kytek. Jo, je to divný, já vím, ale lepší než být sprostej. A jinak hodně z vás mi tam jako psalo, že jo, taky se mi stává, že si pletu tlačítka, já už teda ne, už jsem se to naučila. A jinak, když chcete být rychlejší, dáte space, ale to jste asi už na to přišli, pokud jste to hráli, já jsem to poprvé nevěděla, ale když to hrajete, tohle byla pěkně debilní chyba ode mě, jo, ale když to hrajete vlastně po několikátý, tak už to víte. Tady je fajn, že fakt na tuhletu máme hodně času, pokud se dostanu do té fáze, kdy budu fakt jako sprostá květinářka a nepůjde mi to, tak se zkusíme přesunout do té nižší, do toho pro, protože hodně z vás je v tom pro, tak jsem četla. Myslím, že tohleto mi sem ještě nikdo nenapsal, že by byl tady, ale tam se sem se taky dostanete. Mně to celkem dlouho trvalo, že kluci už byli v tom, jako v tom letom a já byla v tom pro a já tam nechci být sama. A dobrý, zvládla jsem to a jsem i tady. Většinou se snažím jezdit samozřejmě rychle, ale většinou i zpomaluju, protože nikdy to je už takový jako hard. A když jste rychlí, tak to prostě nejde. Je to takové prostě moc, jak to říct, větší chaos bych řekla. Takže tak. Dobrý, překonali jsme tu překážku, kde jsme se předtím zabili. To byla moje blbost, to nebylo nic, co by se nedalo zvládnout samozřejmě. A už jsem jakoby přišla na to, nebo s klukama jsem přišla na to, samozřejmě musíme zmínit, kde, u jaký mapy je dobrý jezdit. Samozřejmě asi ne všichni to budeme mít stejně, ale mně se většinou jezdí dobře takhle nahoře, tam je méně překážek, ale samozřejmě někde se stává, že třeba tady je to výhodnější být nahoře, že jste furt dole, což je u džunglu, tam jste furt dole. A uprostřed, nebo většinou nahoře, oh, Monster Zone. Čtyřka je celkem obtížná, bych řekla. Takže pomalu, pomalu. A snažit se nahoru. Zatím je to dobrý. Většinou třeba, když už jako to nedávám, už jako psychicky, a už to jako ve mně, jakože ta krev se vaří, tak většinou třeba už neposlouchám písničky, co jsou tady v tomhletom, v této nabídce, ale už se musím pustit prostě svoje, protože tohle se už nedá jako poslouchat, když to už posloucháte po několikátý, několik hodin, ne, že bych to hrála několik hodin, ale jo, už se to taky stalo. Takže tak, ale hele, za chvilku jsme v polovině, neon, ok, takže tady máme jich víc. Třeba nemám ráda tyhle ty zákeřné zatáčky, protože já to nikdy jako nevychytám a
většinou napálím. Většinou, no. Například jako teď, jo. Ale dobrý, dostali jsme se, řekla bych, že asi polovina to je, takže... Dobrý, dostali jsme se fakt daleko. Včera, když jsem to psala vlastně na komunitu, tak fakt 2 mm mi chyběly a... už jsem to nechtěla hrát po další, jakoby po druhý, abych to zkoušela, takže jsem to musela vypnout a šla jsem spát. Samozřejmě zkusím to možná i dneska, možná jo, možná to zkusím i dneska, ale myslím si, že se tam jakože tak daleko nedostanu. Třeba co mi pomáhá u týhletý ještě hry, když to s někým za prvý hraju, což je jako lepší, a když se mnou nad tím rozčuluje i někdo jiný a ne jenom já. To je mnohem příjemnější. Třeba teďka, když to točím, tak je to takový... za prvý musím si povídat sama pro sebe, což není jako OK. Je to fakt hrozný. A ve dvoji je to prostě lepší, že když on chcípne, když to tak jako hnusně řeknu, nabourá, tak chápe moje utrpení. A zároveň naopak, že jo. Takhle, když jsem sama, tak Venda, ten se tady bude rozčilovat, až já dostanu rage, protože třískám do klávesnice. A není to prostě ono, on vás prostě nepodpoří. Ale dobrý, pomalu se blížíme na tu stejnou část, kde jsme umřeli minule. Samozřejmě bych se chtěla dostat dál, ale uvidíme, jak se nám to povede. Teďka to bylo fakt o prsa. O malá prsa, ale o prsa. Dobrý, tady jdeme dolů. Měla bych jít trošku vejš. Ne, tady jsem se spletla tlačítko. Tady jsem se spletla tlačítko, takže to byla moje opět chyba. Takže já se do toho pustím znova. Samozřejmě mám ještě 7 minut, takže bych to možná ještě zkusila. Ale uvidíme. To tak teďka jsem pěkně blbě umřela. Co si budem? Jinak, než se pustím ještě do další hry, tak bych vám chtěla ukázat... Asi to jako možná většinou víte, kde se v tom hrabete, v té hře, kde co je. Já jsem včera objevila a zkusila jsem to, dát si realistickou kameru. Já to tady zkoušet nebudu, protože bylo mi z toho fakt blbě, zlé, je to dost nepříjemný. Ale ok, s váma si to dám, budu hodná, s váma si to dám. Můžete to zkusit, jestli to někomu vyhovuje, ale mně to přijde dost nechutný. Takhle je to v pohodě, že? Ale jak se nahnu... Tak to je hnus. Navíc nevíte, kam jste pořádně zahli. Takže to je strašně nepraktický. Ale samozřejmě určitě se třeba někdo najde, komu to vyhovuje. A můžete to zkusit. Mně to teda absolutně nevyhovuje a přijde mi to úplně jako k zblití. Hlavně, když zatáčíte prudkou zatáčkou. Tam je to fakt asi... Řekla bych, že asi nejhorší to bude asi v džunglu. Tam se dost zahybá, když jdete jako dolů, nahoru, doleva, doprava. Takže tam to musí být fakt mega obtížný. Vůbec v každý vlastně mapě. Ale tam mi přijde jako nejvíc taková jako zákeřná. Sice jo, má to takový to, že jste víc přiblížený, ale přesně teďka jste možná viděli, že jsem napálila skoro teďka úplně, že to je fakt... Na pěst, takže já to jdu vypnout a fakt mi to nejde. Samozřejmě, mám 3 minuty, samozřejmě to nedodělám, protože to už je malý čas, ale zkusím se dostat co nejdál. Koukám, že tady se mnou asi jezdí Martix, takže když tak ahy Martixy, tobě to taky nejde, jak tak vidím. Zatím začátek pohoda, když je to ta polovina, tam už je to špatný, jsem možná ráda, že jsem se nedostala dál, protože asi kdybych se dostala dál, tak jsem víc naštvaná, když umřu. Protože když jste na začátku či v polovině, tak vás to tak jako netrápí, že jo? Zkusíte si to znova, ale když jste už ke konci, tak vás to pěkně naštve. Samozřejmě, já to hraju dneska poprvé, takže nejsem jakoby v takový ráži a v naštvanosti. Navíc hraju to fakt chvilku dneska, takže to není takový. Ale myslím si, že třeba příště bych to mohla dát už někdy, kdy to hraju a jsem v takový tý ráži, prostě kdy fakt jako nadávám do jabloní čehokoliv, švestek, já nevím. To si myslím, že by mohlo být víc zajímavý než tohleto. Samozřejmě to musím pak někdy vymyslet, kdy to vlastně budu hrát, nebo kdy to budu točit, protože většinou to hraju až, nebudu kecet, ale až v 11 v noci. To je takové, asi čas, kdy se chcete fakt naštvat, tak si to prostě jdete zahrát.
A zkusíme to. Zkusíme to. Teďka máme jenom a půl chvilku jsem si počkala, tak jsem se snažila udělat svoji starou postavičku, tak trochu jsem nestihla jí dát kalhoty. Takže jsme bez kalhot. Ale samozřejmě máme tady novou mapu, takže rovnou tady máme Atlantik. Ten je, jakoby záleží asi podle té obtížnosti, ale někdy, vím, že z začátku, to jsme vlastně v prvním vlastně dílu, co jsem to točila, tak tam jsem ho nedávala. Ale už jsem dala i 4, takže se musím pochválit, že jsem určitě udělala velký pokroky. Takže ten dám je úplně krásný, tady máme asi space, bych řekla. Takže to, myslím si, že už jsem asi objevila všechny mapy. Videogames, tak tohle je hodně těžký. Dolu dmaky, jo, takhle si už pak radíme, že jo, kam máme jakoby jít. Videogames je podle mě asi nejhorší mapa, co tady může být. Předtím jsme měli ten neon, ten je proti tomu prd. Tohle je, jak bych to řekla, nevím, fakt hrozný. Prostě nejhorší mapa, jednoduše. Ale já to zvládnu. Sice nevím, kolik měla hvězdiček, ale zkusíme to jít hlavně dole vlevo, nebo vlevo a ne vpravo. Já většinou jezdím doprava a dolů. Takže teďka samozřejmě pomalu jedeme. Tady vás to prostě nutí jet tudy, ale tam musím rychle zajet doleva, protože tady nic není. Jinak v pohodě jsem, jo? už to začíná být horší. Zkusíme se tam prostě dostat. Jsme tady zpět, takže. Tudy? Ne. Maki zase si to spletla. Dobrý. Podrý už to nehraju. Jestli chcípnu lidi, tak jsem chcípla, protože podrý se fakt do toho netěším a nejdu do toho. Ok, jsme v mushroomu. Tohle mě celkem baví, tam se myslím, že tak jednu dobu ubírala, ale jakšťak jsem se už taky naučila, teda věřím tomu, že teďka chcípnu, jak jsem to řekla, ale většinou je už jako v lepším stavu, bych řekla. Nejhorší jsou, když tam jsou ty trpasličí holky a chlapci, to je hrozný. Včera jsem umřela přesně tady na začátku o tu zlatou věc, co měla ona na klobouku, nebo on, nevím, co to bylo. Jo, tak to jsem se taky pěkně naštvala. A mám tady oblíbený dýně lítající v pohodách. Krása, projeli jsme to. Máme krásný mine. Ok, je to trojka. Včera jsem tady nemohla dát tohleto. Ale teď už je to v pohodě. Poprvé jsem to nemohla dát a úplně jsem se divila. Sakra, jak to dál. S kým jsem to samozřejmě hrála. A je Atlantik 4. Jupi. Takže, jdeme pomalu, protože v tom Atlantiku. Tak tuhle mapu vidím poprvé. Ok, tohle už je stejný. Tady je to už takové jako. Blbej žralok. Kytičky, maky, kytičky. Zkusíme to ještě jednou a pak už to končím, protože už se začínám jako, fakt jako už je mi teplo. Sice mám otevřený okno, ale je mi už teplo. To neznačí nic dobrého. Lidi, ne, kašlu na to. Umřela jsem na videogames a kašlu na to, teďka jsem zahla dobře, ale zase jsem tam pak zahla jinde blbě, takže kašlu na to. Pro dnešek to končím, doufám, že příště uvidíme nějaký video. Já příště budu točit, kdy jsem fakt v té ráži, ať máte trošku taky takovou zábavu a uvidíte mě z jiné stránky, než jenom, že se směju. Takže tak, doufám, že se vám to líbilo, určitě se snažte jako já, nezdávejte to. Prostě vždycky, když vám to nejde, dejte si pauzu a třeba hoďku dvě či den a zkuste to znova. Můj cíl je tohle překonat, tuhle tu fázi, takže uvidíme. My se vidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus.